Čau, moje youtuberáci, moje spolubovtkyně, všichni, kdo mě sledujete. Dlouho jsem se vám teď nevozvala, už 14 dní skoro. A dneska mám takový speciální videjko z postele, protože je venku hrozný vedro, tady je normálně 35 ve stínu na balkoně, se nám vůbec nehne vzduch. Ještě ke všemu, to určitě slyšíte, jsem nachlazená, protože se malej uh, koupal a asi se nějak prochlad, nebo já nevím, nebo jsme byli i v Čechách, tak jestli z klimatizace, tak uh, smrkal, no a já jsem to chytla s ním. Teď už je to docela dobrý. Včera uh, jsem právě byla na kapačce, kde jsem dostala to, tu uh, zometu, teda tu zoledro a Uh, zometu, co jo, do břicha a uh, co ještě tam bylo, a ten full vestran do kyčlí. Takže dneska v noci jsem se moc nevyspala, protože to vždycky ty kyčle, když se mi tam udělá jaký boule, tak to bolí. No, brali mě krev, tady, pojďte se, když tam budu mít flek. Blbej. A teď se mi to hrozně moc událo. A bylo to příjemný i nepříjemný, co se všechno stalo. Takže jsme byli, před tím týdnem jsme byli v Čechách. Tam, když jsme jeli tam, tak všechno bylo v pohodě, přijeli jsme, všechno bylo taky dobrý. Potom jsem měla navštívit mají babičku a ty vedra, protože mi babičce je 84, tak uh, díky tomu vedru si zvedl tlak a praskla jí v nose cévka. Tak jsme byli celý den spolu v nemocnici. Bylo to teda hrozný, protože bylo fakt hrozný vedro, ale zvládli jsme to, babičce je už dneska snad dobře. A, a potom jsme měli grilovačku, protože můj táta měl 70. Jiny, tak jsme grilovali. To bylo taky v pohodě. A v neděli jsme všechno povraceli a v pondělí jsem měla sraz s mýma holkama z jedné Facebook skupiny. S mojí Gabikou, s a já ale nemohla přijet, protože bydlí daleko, ale určitě se sejdeme, až pojedu zase do Čech. Posílá mi balíček teď, takže bude čekat. No a co se mně samozřejmě nestalo, trapas je každý den, takže jsem... Uh, měla trapas už na parkovišti, když jsme se s holkama domluvali, kde se sejdeme. A já myslela, že na mě počkají na parkovišti, jenomže oni byli hr, a šli rovnou do té hospody, kde jsme měli zamluvený místa. Takže já přijala parkoviště. Čekalo tam jedno auto se čtyřma ženskýma. Jedna ženská stála ze zadu ke mně, tak jsem si myslela, že to je Gábika. Tak přijdu za něma, úplně utíkám, šťastná, říkám, ahoj holky, já jsem tak ráda, že vás vidím. A to a oni na mě koukali a říkali, no, um, se asi neznáme. A já říkám, no jo, vy nečekáte tady, jako na mě, my máme rakovinu prsu a máme se tady sejít. My jsme takhle čtyři holky nemocný a máme se tady sejít. A mi říkali, je, tak to vám hrozně fandíme, to je fajn, že se takhle podporujete. Ale my jsme z velkého meziříčí a my jsme tam byli právě v té hospodě na obědě. Už nemají meničku dvojku, ale je to tam dobrý. Takže to byl takový můj první, první velký trapas. Potom můj druhý trapas byl, když jsme se ráno zbudili v Čechách, ještě samozřejmě. Všechno v Čechách zatím. <kly> Promiňte, to fakt nutí hrozně to kašlat. Takže druhý trapas byl, že jsem se normálně doslova posrala. Bylo to po ránu. S mojí šmagrovou jsme se šli ráno zapálit, dali jsme si kafičko a prostě ty tablety, jak beru, uh, ono taky možná to bylo potom prasetí, že bylo tučný, že jsem. Že jsem, na to nejsem zvyklá teď, tak ne, na takový tučný jídlo. Takže to bylo dobrý, no. Takže to bylo, to byl taky zážitek zase. Další. Pak jsme přijeli domů. Já měla ve středu kapačku. To jsem dostala zase ten, ten velký pakl tříhodinový. To bylo zase všechno namíchaný. Ta perjekta, ten herpekcin. A ještě si. Takže to mě, to jsem se jeden zase prospala. Nebylo mě tak moc dobře a korty vedra, teda to je, to je šílený. Ještě, že tady mám teď tu švagrovou. S tou se taky člověk nenudí. Takže, aby toho nebylo málo, tak ona chudák si čistila pusu, nebo čistila pusu. Znáte to takový ty spreje, ty zinfekční na ústní vody, ústní deodoranty takový. No tak my máme na, na v u zrcadla, takový dvě lahvičky. A co, co jí nenapadlo, že jo? Že si tu jednu lahvičku stříkne do pusy. Jenom, že to je leštidlo a brýle, nebo na sklo. No, tak říkala, že to tak divně chutnalo, ale že už si to teda víckrát nešplíchla, no. Takže to byl taky takový zážitek s ní, to jsem se taky tím pobavila. No a jinak včera jsem byla zase na, na té kapačce. Jo, mezi tím teda v pondělí jsem šla protože mě hrozně bolely uzlíky na obou dvou stranách, tak jsem šla uh, na tu jednu gynekologickou ambulanci, aby mě udělali ultrazvuk a podívali se, co se tam děje. Tak jsem s hruzou zjistila, že po čtyřech měsících já nejím chemo, jak jsem vám tady tvrdila, že to kyskali, že to je chemo v tabletách, tak to žádný chemo není. Takže jsem se zrozila když mě ta doktorka se ptala, uh, proč nemám to chemo, když se na tom takhle dohodli. Uh, a já jsem říkala, že jsem se dostala do té studie, kde teda mám uh, hlavně všechny tady ty infuze a, a tady tyhle prášky na ty kosti. To kiskali, jsem se dočetla, že, nebo ona mi to i tak vysvětlila, že to je na když máte zlomeniny častý nebo prostě to potřebování těch kostí, tak že se to prostě dává na to, aby se ty kosti obnovovaly. Teď mě právě volali z nemocnice, že já jsem se ptala doktora, nebo mě ta doktorka na tom s těma uzlinama, jak mě vyšetřovala, tak jsme se nějak bavili o tom, jestli by nešlo už udělat to CT těch kostí, ten screening, tak jsem se ptala právě doktora, jak mě teď volali, že to, jde, že to je možné udělat až po půl roce léčby, až v půl roce léčby. Takže musíme ještě vydržet, no, ještě dva měsíce. No, potom těch zážitků teda bylo nesmírně moc. Potom uh, včera jsem teda byla na té kapačce, takže jsem včera zase dvě hodiny prospala. No a dneska teda mě bolí zase ty kyčle a, a, jsem takově celkově unavená, takže, takže budu asi spát zase. <laughs> dneska teda se vám omlouvám za, za hrozně nudný takový videjko kececí jenom, ale i tak na vás hrozně myslím, až bude trochu líp, tak si uděláme frapé. Protože jsme teď tady ze švagrovou hodně, zkoušeli, jak to mixovat, aby to drželo tu pěnu a aby zmrzlinu jsme si do toho dávali a šlehačku nahoru a prostě úplný hody jsme si tady dělali v mezičase. A já věřím, že i vám se nedaří zrovna tak dobře tady v těch vedrech, komu jo, Ale to zvládnem. Zdravím vás moc. Zdravím Zdeničku, Alenku, Kabinku, Zuzanku, vás všechny, Radku všechny, co mě takhle na mě koukáte, moji rodinu a koupila jsem si dneska klimatizaci <laughs> Normální. <laughs> nějaký čistička vzduchu, to je klimatizace, tak co zvedá, až to dorazí, tak budeme zapojovat, jo, aby nebyly takhle ty videa nutný, <laughs> takže teď, co teda vím, takže tady ta léčba teda zabírá, že se ten tumor zmenšil z 3,6 cm na 1,8. Chtěli mi dát klip, to jsem vám ještě chtěla říct, chtěli mi dát klip. A ten klip, to vypadá tak, jako ta mašlička, taková, ta, ten znak ty rakoviny. Jestli víte, jak je takový překřížená mašlička, tak přesně tak vypadá ten klip. On je asi 2 3 mm velký, takže je malinkatej hrozně. A většinou se to střílí, dělá se to jako biopsie, že se to tou jehlou střílí do toho prsa, do toho nádoru, aby byl ten nádor označený, kde je, pro případ, že by se ztratil, anebo uh, kdyby, bylo, kdyby byl nějak prostě neviditelný. Tak to mi chtěli udělat taky v to pondělí, jenomže ten nádor tím pádem, jak se zmenšil, tak oni nemohli přesně určit, kde je, protože mám uh, hutný prsa, mi řekli. A jak máte v prsou ty, ty, žlázy různý, tak prostě tam ta jedna žláza, oni si mysleli, že to je ten nádor, pak zase se ujišťovali, že jako teda asi ne, tak si prostě nebyli takže mě poslali domů. Já jsem tam byla zase o 8 hodinek trubka, ale do půl druhý. Pardon. Uh, a nic jsme vlastně teda neudělali, protože mi chcou udělat to, to CT ještě, aby jsme viděli přesně, kde ten tumor bude svítit. A právě že při tom CT jsme s tou doktorkou mysleli, že uděláme rovnou ty kosti. No. Takže to neuděláme ty kosti, ty budou až někdy v září. Takže taky musím čekat asi stejně jako vy v Čechách, no nějak to neuspíším. Což je jedno, hlavně že ta léčba zabírá, že ten tumor se zmenšuje. Co jsem se taky dozvěděla, že jsem měla nádor tady v tom rameni, že to byl nádor, takže vlastně mám ty rakoviny dvě. Mám rakovinu prsu a rakovinu kostí. To je hrozný, co? Ale zvládám to docela v pohodě. Kdo sledujete moje videjka, tak víte, že se snažím být optimistická. I se zasměju. Hlavně tam byl ten trapa s těma holkama mýma. Ale to setkání bylo hrozně fajn. Takže se těším na další. A doufám, že taky přijdou i ostatní holky, že to budeme vědět už dopředu trošku a nějak to naorganizujeme. Tak jo, hele, užívejte vedra, jste zmrzliny. <laughs> a příště si uděláme nějaký to frapečko. A pité, pité, já taky piju. Zpěte, prostě nevylízejte vůbec na slunku asi. Já to taky tak dělám. Teď teda tady mám tu švagrovou, no, tam mě odjíždí zítra, takže budu mít 10. teď zase kapačku za 14 dní. To nevím, jak to zvládnu, protože to tady nikdo nebude. Ale budu muset, no. Tak jo, děcka moje. <laughs> budu říkat děcka. Kdo jste nový, tak mě odebírejte, já jsem ráda, že takhle mě sledujete, jestli vám můžu tady těma mýma povídáníma a videama pomoct, tak jsem hrozně ráda, jestli vám to pomáhá. Psala mi právě z denníčka, že mě objevila úplně nechtěně a že se jí to hrozně taky líbí, ty videjka, tak doufám, že i vám v ostatním se to trošku líbí a něco vám to říká. A moc na vás myslím a přidám, teď se polepším a přidám zase nějaký videjka častější. Tak jo, ahoj, mějte se moc hezky, odebírejte, lajkujte a papa, myslete na mě, čau.